Dobrý den, dneska jsme si pro vás nachystali takovou speciální věc. Jedná se o inteligentní hmotu, která dokáže nebo by měla vyčistit předměty každodenního použití, jako jsou třeba klávesnice, myši a tak. V podstatě hmota bude asi pravděpodobně na bázi plastelíny a my jsme jí tady nachystali tři klávesnice. Ty klávesnice jsme vybírali velmi obezřetně, protože nikdo ve firmě nebo v redakci u nás nechce přiznat, že má nejzašpiněnější klávesnici. Pojďme se teda podívat na vzorky. Vidíte třeba tahle klávesnice, ukázkově zašpinění Enter, to je opravdu síla, numerika, té se asi taky nikdo léta nedotkl. Pravděpodobně nejčistší vzorek, čili nejjednodušší práce pro plastelínu. A pak tady standardní klávesnice, která je taky hodně jetá, ta by taky zasloužila. Uvidíme teda, jak si s tím inteligentní hmota poradí. Rozbalíme. Rychle balení, tady máme klasický kelímek od jogurtu, nebo vypadá to jak jogurt. Pravděpodobně nějaký manuál, toho si nebudeme všímat, budeme si věřit, že to zvládneme. Je to přece inteligentní hmota. Tak. Máme, to je takový želovitý, vidíte sami, kapalný to není, vymáčknout to nejde, dělá to i bubliny dokonce, možná lepší jak žvíkačka, pojď ven, nechce, inteligentně se brání, tak, je to takový želátko, v podstatě zkouška, co to všechno dokáže, a i to voní. Opravdu tak, jako když si to mačkáte, tak je docela dobrý silikon a implantát v jednom, bych řekl. Dá se použít. Tak, jdeme na to. Je to trošičku taky mokřejší, takže na ruce to nelepí. Jo. Kterou začneme? Dáme asi nejtěžší. Vyzkoušíme Enter. Tak. Drhnutí teda nepomáhá. Nějak. I když, jak vidíte, něco to lepí k sobě. Zkusíme namačkávat teda. Tak, připadám si jak při masáži srdce, tak masáž Enteru proběhla asi následovně, takže v prostoru mezi klávesami to čistí asi od prachu, bych řekl velmi dobře, že to pobere. Co se týče jako namaštěné špíny nebo usazenin, tak ty odolávají. Zkusíme jemnou masáž Enteru, stále nic. Takže budeme věřit teda, že jenom plastelína bude čistit z toho mezi prostoru a Enter prostě nepak. To nás nepochválí majitel klávesnice, protože jsme si s tím pravděpodobně velkou práci nedali. A my bychom ho chtěli fakt překvapit a nejde, nejde. Tak jak to teda udělat pěkně? Já to vzdávám. Jsme zde opět. Na povrchu teda tady tuhle špínu pravděpodobně, nebo určitě, zcela určitě plastelína nepobere. Takže zkusíme, nebo dáme úplně maximální přítlak, ať vyčistíme tedy mezi jednotlivými klávesami prostor od prachu, drobků, nečistot. Takže seznámili jsme se s popiskem na krabičce, který říká maximálně prostě zatlačit. Bych řekl, že už je to na hraně únosnosti té klávesnice a pojďme se teda podívat. Vidíte, že ten prach to vytahuje nějaký, to tam je. Plastelína se netrhá, jde pěkně. No, tady už se teda trošičku začala, ale... Tady musíme trošku pomoct. Já jsem možná až důkladně to tam namasíroval. Ale jde to. Opravdu tahám špínu. Jo. A myslím, že je to dobře vidět. Tak. Tady obzvlášť velká nechutnost. Jsem si možná měl vzít tady rukavice. Bůh ví, kolik tam bylo majitelů předtím na té klávesnici. Tak. No.
Takový třepající se rosolovitý bordel z toho jde. To je fakt jako... Spider-Man by měl i radost možná. Tak, tady se nám to teď roztrhlo. Takže to zkusíme nějak jemně. Jo, jde to. No, pojď. No. Tak. Jako z výrobní linky, až na ten povrch. Tak. A to toho prachu to teda tahá opravdu hodně. Když se podíváte, tak to je až k nevíře. A to trošičku otevřu. No, moc to nejde. Takže zkusíme zase starý dobrý postup namáčknout nový kousek. Tak. Jdeme tady dál, takže tady se nám šestka, pětka už uvolnila skoro. A potáhneme trochu toho slizu inteligentního. No. Tak zhruba po minuce pracnější práce a soustředění se blíží finále, kdy táháme poslední kousky ven. Opravdu jakože hrubé namáčknutí sice dostane hodně prachu mezi klávesnic, ale způsobíte si problémy nebo potíže, že to prostě pak jde ven velmi špatně. A kdyby tam náhodou kousek zůstal vyset, tak třeba by některá klávesa nemusela fungovat na doraz. Tak, osmička, devítka osvobozená, zbývá čtverka kláves, 4, 5, 7, 8. Takže zase opatrně namáčkneme. Plastelina naštěstí k sobě přilne velice ráda a ochotně. Tak, no a máme. Máme a vysvobodili jsme se. Otázkou je, co třeba, jak bude plastelina reagovat, až trošičku vyschne, nebo jestli vyschne, jestli se nebude víc jako cuckovat a drolit. Zatím k sobě lepí fakt pěkně, i ten pocit je takovej dobrý s ní. Takže vyzkoušeli jsme si plastelinu. Plastelina je teda inteligentní, prostě bych řekl, inteligence spočívá v tom, že velmi dobře lepí prach mezi jednotlivými klávesami. Čistě povrch kláves, který už piníte od tlačky prstů, tak to prostě nezvládne. Tam přijde ke slovu pravděpodobně jar a saponát. Zas na druhou stranu nemusíte používat vzduch nebo štětečky různé. Stačí prostě namáčknout plastelinu. Když to budete provádět, postupujte jemně. Zaprvé, ať nezničíte membránu klávesnice a hlavně, ať tam nezamáčknete plastelinu na věčné časy. Opatrně, s citem, ať si nespůsobíte větší starosti než před tím čištěním.